Krásný energický den. Dnes to bude o cestě na sever Afriky elektromobilem. Zdeňku, vy jste s rodinou jeli do takové hodně exotické destinace z pohledu Čecha a ještě kor elektromobilem. Jo, odvážili jsme se na jaře vlastně do Maroka. Bylo to takový, zpočátku jsem si myslel trošku jako hec, ale jeden kamarád se o tom zmínil, že vždycky jezdili s Teslama do Bulharska a že letos chtějí udělat změnu. A jsem říkal, to je dobrý nápad, že se klidně přidáme. Trošku jsem váhal, jestli žena bude souhlasit, ale my jsme teda v Maroku už jednou byli před 6 lety, dýzlovou vlastně dodávkou, takže jsme věděli, do čeho půjdeme. No a nakonec žena úplně v pohodě souhlasila, tak jsme se třema dětma vyrazili. A kde je Maroko jenom, aby jsme na mapě? Jo, v severozápadní Africe. Takže člověk vlastně, když chce vyjet od nás z Vysočiny z Pelřimova, tak vlastně ujede 3000 km na Gibraltar a v podstatě v nějakém přístavu před nebo za Gibraltarem se zaplatí trajek do Afriky. A tam my jsme tak konkrétně přijeli do Ceuty, což je ještě vlastně jakoby španělská část vlastně na území už jakoby Afriky. A z ní už jsme teda přijeli hranice do Maroka a pak pokračovali Marokem dál. A tou Evropou jste jeli kudy? Jo, takový řekl bych klasická trasa, znamená Německo, dálnice, pak Francie. A vlastně ve Francii pak rovnou na jich projet a pak při moři zase Španělsko, Barcelona a pak ze Španělsko jakoby přejet, to se nechá takový 2-3 trasy, jsem koval asi podobně dlouhý. A víceméně samozřejmě ty trasy hlavně jsou pokrytý všechny superchargerama, takže když člověk jede Teslou, tak ani jako nemusí přemýšlet o nabíjení, no. Prostě vyrazí a jede a pak jenom zastavuje, jak je potřeba, no. Jo, a co to je za auto za náma? Jo, je to Tesla Model 3 Performance, takže se dá říct vlastně ta nejmenší Tesla z těch, co se prodávají a přesto vlastně takhle s pětičlenou posádkou to dokáže jet vlastně kamkoliv. Jste v pěti? Mhm. Na žena a 3 děti? A 3 děti, no. A jak máš starý děti? Jo, v tuhle chvíli 9, 7 a 5. A jakoby dá se říct, to relativně zvládali, no. Samozřejmě nebudu říkat, že to bylo úplně bez mráčků, ale jako v rámci možností to šlo. A Tesla má nějakých dohromady, že ten přední, zadní kufr, zadní, přední kufr, 560 litrů, něco takového? No, něco takového, popravdě ten údaj teď nevím z hlavy. Myslím, že tak nějak to bude. Tak jste se tam vešli jakž tak, jo? Jo, vešli, samozřejmě váhal jsem nad tím, měl jsem i záložní variantu, že mám koupený velký nosič na kolo jako za auto a už jsem zimně zkoušel na tom vozit i lyže, takže jsem věděl, že při nejhorším bych prostě nabalil něco jako na ten nosič, ale samozřejmě jako každým elektromobilistovi mi vadila ta neefektivita, že byla vyšší spotřeba, tak jsem trošku jako to docpal všechno do auta, co šlo a vešli jsme se, no. Já vlastně už mám takový zajetý, že do toho předního kufru vždycky dávám ty nabíjecí věci a když jsou potřeba takový ty plavací, tak tam prostě všechno nacpu, co děti chtějí prostě do vody, tak vždycky v tom předním kufru a zadním prostě v oblečení a případně jídlo. Já jezdím tak, že vytáhnu to platíčko spodní, aby to bylo co nejvíc jako toho užitného prostoru. Jo, my teda samozřejmě narovnáme věci jako pod to a pak tak jako občas to musím hold přerovnat, no, že jezdím s ním teda. Jo. To znamená plánování té cesty z pohledu toho, co by se laik, co nejezdí elektromobilem bál, jo, takovouhle dlouhou cestu, tak to bylo v pohodě, protože se prostě zadala destinace a jelo se podle superchargeru, jo? V podstatě ano, nebo aspoň samozřejmě po Evropě, to ano, to tímhle tím způsobem. A pak se týče vlastně jakby toho Maroka, tak jsme už dopředu měli zjištěný, že vlastně tam od loňska fungují ty superchargery, že tam Tesla nainstalovala v těch největších městech. A zhruba to vždycky vychází, jakože není problém s tím dojezdem mezi těma městama, že to člověk vždycky jakoby zvládne. Takže to jsme věděli, že to jakoby pokrytý je. A plus jsem jakoby už dopředu měl zjištěný, že tam vlastně budujou síti různých jako těch menších nabíječek a tak. A vlastně nám jeden člen místně Tesla klubu dopředu vlastně poradil, ať si nainstalujeme PlugShare, co jsem stejně měl, a v něm se snaží udržovat všechno. A je pravda, že jsme s ním pak setkali osobně a že oni opravdu jako hodně dbají ty místní na to, že tím, jakých je málo, tak když prostě vidí, že nějaká nabíječka někde je, anebo už zase nefunguje, tak to do toho PlugShareu fakt jako zadávali poctivě. No. To taky moc rád používám v zahraničí jako PlugShare, že ty místní nabíječky, ty pomalé třeba vyhledat. Tak to... Jo, ale kdyby to někdo jako scháněl ještě nějaké doporučení, tak nám doporučovali i FastVolt a teď jsem zrovna koukal, že jiná se skupina Teslistů, co tam chce jet na podzim, tak taky jako si myslím, doporučují ten FastVolt. No. A než jste se dostali na Gibraltar, tak kolikrát jste přespávali? Myslím, že 3x. A vlastně, protože jsme to nejeli takovým tím způsobem jako úplně na krev, protože tím, jak jdeme s dětmi, tak jsme zvyklí, že cestujeme někam dál, takže naopak, než to nahánět nějak jako rychlostí nebo přetahováním, takže my děláme to, že naopak podle dětí třeba zastavíme, někde si pohrajeme, najdeme hřiště nebo nějakou zimovou lokaci. Takže jsme třeba vlastně ve Francii jsme se zdrželi, myslím, v Orange docela dlouho. Oni jsme s dětmi prostě pohráli, prošli město a tak. A protože jsme jeli dál, to samý v Barceloně, jsme vlastně dokonce i chtěli navštívit tu zahradu Giel, ale nakonec jsme nechtěli koupit lístky, takže jsme aspoň jako došli.
A, takže jakoby v úzovkách relativně v pohodě jsme se takhle jakoby přemysťovali a myslím, že to bylo nějak 4 dní a kousek, než jsme jeli na ten Gibraltar. Což byla jaká vzdálenost? 3 000 km? 3 000 km, no. Jaké bylo počasí, když jste se na tu cestu vydávali? Myslím, že trošku jenom lehonce jako pršelo, že v Evropě bylo takový lehký pošmourno, ale ne nic jako hroznýho. A pak dál jsem řečím víc na jich, tak prostě bylo sluníčko a hezky a taková ta, protože byl květen, takže takových těch 20 až 25 stupňů. Mm-hmm. Relativně ideální teplota na cestování elektromobilem, že? Jo, to je vlastně pravda a i bylo znát, že když jsme byli plně naložený a se vším, tak ta spotřeba byla nějak kolem 18 kW na 100 km. Jo, což jako vím, že lidi, co mají long range, tak většinou mají i nižší spotřeby, ale zase je pravda, že já s tou rodinou jezdím, takže se jako úplně nesnažím jako omezovat a prostě neřeším úplně, jako abych jel ultra. Na těchto kolech? Jo, a samozřejmě na těchto 20kách. No. To může mít až 10% větší spotřebu, že? Ty 20ky oproti 18kám s těma poklicema. Jo, přesně tak, ano, tohle není vlastně úplně ideální na to. Ale to zase, už jsem to auto chtěl mít hezký do Afriky, opravdě, tak jsem nepřezouval, nepřehazoval. No a myslím si, že těch plus minus 10% by to mohlo být, že mám zkušenost, že by to mohlo být někde kolem 16 s tím long rangem, no, když člověk jde podle předpisů. Ano, tím, že ještě s kamarádama vlastně jezdíme jako rally, tak vlastně tam vidíme ty rozdíly mezi různýma autama i vlastně Teslama jednotlivýma. A přesně tak, jako myslím si, že právě i ten performance se vlastně chová ve finále jako long range, že se s ním jezdí opatrně. A tím pádem záleží na těchto všech parametrech vnějších a pak je to prostě srovnatelné skoro s čímkoliv. Mm-hmm. Jak moc jsi se bál, zase jako like by se bál, taková dlouhá cesta, co se s tím autem něco stane? Jo, jako trošičku ano, asi teď řeknu třeba z 10-20% vždycky připouštím tuhle variantu, zase jako jsem realista. Na druhou stranu vlastně já to auto mám teprve rok a za ten rok jsem najel teď už přes 60 000 km. To byla funglovka? Nebylo, bylo to bouraný vlastně z Rakouska dovezený s najetýma 33 000 km. Teď to má dokonce ještě už přes 97, myslím v tuhle chvíli, když se bavíme. A prostě to auto mě nikdy nikde nenechalo. Prostě byl jsem s ním v zimě v Alpách, takhle na okruhu kolikrát, jo. Prostě už v různých vlastně situacích jsem se vyzkoušel, takže vím, že to funguje prostě dobře, no. Že nebyl jako problém spát. A když mluvíš o okruhu, tak jak to auto používáš? Jo, v tomhle jsem asi takový trošku nestandardní uživatel, protože víceméně tohle auto je minimálně každý měsíc jednou na okruhu aspoň. Jo. Takže vždycky, když vidím nějakou možnost se někam přihlásit, podívat, nebo nějaký polygon, když je otevřený, má nějaký volné hodiny, tak se vždycky jedu někde projet a vyzkoušet ty limity. No. Uh-huh. A když mluvíš o okruhu, tak co to znamená? Jo, tak mě zařejmě, myslím to, že člověk to vyzkouší tu jízdu trošku naplno. Za když budu úplně jako detailista, nebo bych měl hodnotit třeba jako sportovní vlastnosti Tesly, tak od začátku říkám, že performance mají poddimenzované brzdy, to asi každý pocítí ve chvíli, kdy já nevím, letím někde 160 a mám poprvé do brzdy do nějaký pravouhlý zatáčky, tak si uvědomím, že to úplně není jako košer. Na druhou stranu ve všech ostatních parametrech to auto je dobrý, takže jakoby za nějaký takový drobný věci, co už vím, co o tom mám čekat, tak jsem s tím spokojený a ve finále mě vlastně poslední rok s tím baví hodně driftovat, takže i ta ovladatelnost prostě v driftu a tak se dá s tím nacvičit a je to prostě fajn, je to zábavný, rád s tím zkouším. Ty jsi to trošku upgradeoval, ne, to auto? Jo, ano, tohle auto je ještě navíc vlastně snížený, že to má vlastně na sobě KV3 podvozek a ten se vlastně doinstaloval shodou okolností těsně předtím, než jsme vyrazili do té Afriky. Je ještě nastavený na tu nejnižší vlastně legální úroveň, takže to samozřejmě trošku jako nesmysl, ale už jsem zase nechtěl, už se to jako nastavilo, bylo to na autě, měl jsem z toho radost, říkám, tak to prostě risknu, jedem tam takhle, jak to je. A jako ano, když na tom to nejnižší nastavení, tak chytáme občas na nějakých prostě velkých výmolech nebo tak, čili musí dávat jako pozor. Ale konkrétně třeba v té Africe, i kde byly třeba rozbitý silnice, tak jsem projel jakoby dobře. A největší zásek byl v jejich hlavním městě v Rabatu, když jsem chtěl do nějakých podzemních garáží a tam byl takový ten zlom betonu. Tak jsem tam opravdu jako najel, zůstal, tak mi hlídač pohlídal výjezd, znamená jsem vycouval ven, no, že to nešlo. Že jsem vyjel prostě do druhé, kde to normálně vyjelo. Já jsem měl ve Španělsku hodně špatnou zkušenost a my máme standardní ten podvozek, že dělají ty nájezdy tak strašně, i jenom na parkoviště třeba nájezd, tak velký zlom, že jsem třeba 4x, když jsme tam byli na dovolené, prostě dřel tou baterkou vozem. I když jsem si připomněl, že člověk jde na jich Španělska, tak vlastně pravděpodobně jeden ze superchargerů navštíví ten ve Fuengirole. To je v takovém hezkém hotelu luxusním, mimochodem super pro nadšence do auta motorů, že mají vystaven vlastně Rolls-Royce a pak nějaký lodě a takové věci. A ten vězl do superchargeru vlastně taky, takový ten lámaný beton. Ale ku podivu, já jsem tam najel hodně ze šikma, tak jsem to jako projel, že jsem se jako tak přehoup a dobrý. My jsme u těch superchargerech, jak spolehlivé to po té cestě bylo? Byly volné a funkční?
Rozhodně, jo. S tím problémy jakoby nejsou. No. Je pravda, že občas v diskuzích takový ty narážky, co kde nefunguje a tak, za jako různé nabíječky. Tak já osobně mám teda zkušenost s těma kilometrama po Evropě, že abych potkal jako nefunkční Teslí nabíječku, tak to je fakt výjimka. Já myslím, že jsem možná potkal jednu nebo dvě za celý rok, mám pocit. No. Mně se to stalo jednou v Itálii, jednou jedinkrát. A to jsem na superchargerech nabílel bratru minimálně 100krát. Jo, přesně tak, to si myslím to stejný, no, že to je podobné číslo, že to také. No. Při té spotřebě 18, jaké rozestupy jste většinou dělali mezi těma superchargerama? Jakoby samozřejmě většinou plánem těch 200-300 kilometrů, jako spíš kvůli takovému tomu principu odpočinku. A hlavně já jsem taky dřív měl tu tendenci, že chci ujet třeba 1000 km na ráz a takhle, jenomže právě naopak, čím víc cestujem s rodinou a větší dálky, tak jsem se naučil ten opak, že právě po těch 2-3 hodinách si dát malej voraz, prostě cokoliv. A to ani nejsem nějaký kafař, to si dám stejně maximálně jedno kafe za den. Ale prostě ten voraz je dobrý, že jo, děti se někde vyřádějí, vyskáčou, jo. Mně se třeba líbí, že jo, že v Německu a vlastně někdy i ve Francii na těch odpočívadlech se dá najít třeba i hřišťátko a takhle. Takže často jako děláme pauzy kvůli tomu, že děti prostě tam zaskáčou, zablbnou, nebo si my s nima trošku zacvičíme a je to prostě příjemný, no. Čiže pak jde v pohodě někam. A žena je ochotná se vystřídat s tebou občas? Jo, jo, to jo. Na týhle jsme se vlastně občas vystřídali. Jakoby míň, ale jo, je jako ochotná, řídí taky, řídí ráda Teslu. Jo. A jak to probíhalo pak v tom Maroku, teda to cestování? Jo. V tom Maroku to bylo takový dobrodružnější, ale mě asi hodně pomohlo to, že jsme tam už byli před těma 6 lety, takže jsem věděl, jako co čekat. A zase naopak, kdo to zažil jako ještě dřív, tak vlastně to Maroko se podle mě hodně jako civilizuje. No, možná to teď už jsem trošku blbě, omlouvám, ale rozvíjí prostě... Rozvíjí se, řekněme. Ano, rozvíjí se, ano, když použijeme jako univerzální terminologii na to. A opravdu je znát, že třeba před těma 6 lety, když se jelo obzvlášť takových třeba po venkově, tak co minimálně 30 kilometrů byla policejní hlídka a opravdu nebyla výjimka, aby měli na sebe samopaly a takový ty osnatý, prostě nebo takový ty natažený různý ježky přes silnici a takhle. Takže opravdu by ty auta zastavili a krokem projeli a oni buď jako něco popotahli nebo naznačili, že můžeme projet. A teď jsme to, myslím, nezažili ani jedinkrát. Takže je vidět, že za těch 6 let je obrovská i změna v tom chování a i mi přišlo, že tenkrát třeba ty policejní hlídky prostě jak viděli tyhle ty cizince a takhle, tak koukali trošku tak jako nepříjemně, že jo, čekani nevěděli, jestli teda jako se mu něco líbí nebo nelíbí, prostě nějaký takový divný výraz. A teď to bylo naopak, že jsme vlastně dvakrát potkali hlídku někde jako mimo město a ve finále vždycky se nás začali hrozně usmívat a začínáme jmenovat fotbalisty. A jelikož jenom fotbal ani hokej nesledujeme moc, tak jsme si přemýšleli, jestli známe my. Že to bylo takový, opravdu ta změna je velká a těm místním jsem to i říkal. A oni říkali, jako, že jo, no, že prostě ty mladší jako chtějí vlastně žít co nejvíc jako v Evropě, že jo, sledujou to v televizi, ten náš styl na internetu, takže podle mě ta kultura západní tam strašně jako dobíhá a je to velmi jako cítit, že jsou prostě někde jinde, že jako já chápu jinak, že jsou vlastně v podstatě jakoby arabská země, ale na druhou stranu ty lidi, a když tak vidíte ty města, jak se rozvíjejí, tak je to jiný, to je prostě normální Evropa se tam začíná jako objevovat, dobře. U těch velkých měst jsou všude jako obchodáky, jsou tam takový ty zóny připrav na další rozvoj, takže tam je úplně jasný, kam mířej, tam je to prostě strašně cítit, že je to vlastně arabský svět, ale vlastně chtějí být v Evropě, když to zkrátím. A ono taky z Maroka spousta lidí pracuje, že jo, no, žije ve Francii, ty rodiny ve Španělsku, že jo, to je vidět, ano. Jak jezdí takový ty obrovský dodávky s těma obrovskýma jako čepicema těch krámů, že jo, a jedou v létě jako domů za rodinou. Jo, jo, ano, ano, to je vlastně častý. A... Ale to zase mimochodem vidět, když jsi zmínil ty auta, že mě překvapilo, že před těma 6 lety byla taková ta klasika i vidět tam ty starý Mercedesy, takový ty Piana, prostě takový ty vlastně dneska už více jak 30 let starý auta. A bylo to relativně, že člověk viděl často a teď jsem si jenom uvědomil, že jsem viděl spíš jako nový Mercedesy, jo? Že když jsem jel třeba po dálnici, tak najednou vlastně podobně jak v Čechách, bych skoro řekl i v podobném poměru k jiným autům, tam prostě jenom ty nový Mercedesy, nový Bavoráky a pak teda mezi nima, tak jak u nás jezdí Škodovky, tak u nich jezdí prostě ty Dacie. Dokonce mají takový to hezký nový logo, říkal, jako fajn a prostě je to jako hrozný posun v té zemi vidět, no, takže a ty, když tam už vlastně i Tesla má síť a to, tak jako myslím, že jasný kam mířej. Ale neprodává tam asi zatím, ne, Tesla? Ano, je to právě zadarmo, to je takový jako bonus, když tam člověk dojede. Nabíjení, že je gratis, no, já teď jsem myslel, jestli se vozy Tesla prodávají. Jo, ano, neprodávají, no, ano, neprodávají, vlastně jsem se díval na jednu nabíječce, jsem třeba potkal jednoho místního s Ionikem úplně novým. To jsem se jako by ptal a vlastně jsem se i ptal v duchu, jako
proč nemáte sny, aby si o ní uvažoval. A on mi říkal, no já tady bydlím, myslím, že byl z Casablanky a že tam právě má jako dílera Hyundai, takže prostě si došel pro toho Ioniqa a byl z něj jako nadšený, to jsme chtěli jsme taky popovídali. To, takže tam jo, tam není ten prodejce Tesla, ale právě ten místní Tesla klub je strašně aktivní. Že to i vlastně doporučuji, kdyby někdo tam chtěl jet, tak je dobrý skontaktovat někoho z toho klubu a oni jsou strašně ochotní třeba přes WhatsApp si psát skoro celý den a prostě radit, napovídat, nebo i třeba říct, kam chci jet a oni řeknou nějaký tipy, kam dojet, kde se najíst a takhle, jako je to určitě super. No. Jsou rádi. Ano. A jakou vzdálenost jste najezdili po Maroku? A jak dlouho jste tam vlastně byli? Jo, po Maroku jsme najeli vlastně zhruba 2000 km, protože jsme udělali vlastně takový jakoby mírný okruh, ale my jsme když přejeli vlastně z té Ceuty do Chefchaouenu, to je takový jako to slavné město, které je celý modrý, nebo je tam všem natřen na modro a takhle v horách, tak je to hodně jakoby příjemný. A vlastně mimochodem třeba to doporučuji, i když člověk přijede vlastně do Afriky, tak z pravidla samozřejmě nejezdí tam v létě, že tam strašný vedro, takže ideálně je to jaro nebo podzim. A ještě navíc, když tam i tak mají vedra, protože i tak je tak, jak může narazit na tu vlnu veder, tak je vlastně dobrý právě přes ten sever, protože je tam takový mírnější klima, konkrétně kolem toho Chefchaouenu. Takže to je docela dobrý tip, tam třeba dva dny se aklimatizoval, tam je prostě tak nějak jako podobnější jak u nás. A pak když taky dál prostě na jih, anebo třeba i směrem na poušť a tak. Jo, že tam je ještě možnost toho Chefchaouenu se vlastně vydat dvouma trasama jako dolů, jo, že buď víc vlastně při Sahaře těma silnicema, co jdou, anebo se vrátit jakoby k moři a při moři je tou dálniční sítí. A ta kvalita silnic? Na tom venkově je slabší, samozřejmě, jelikož tam jsme jeli s více vlastně ještě kamarádama s Teslama, tak jsme se jakoby bavili, že ty silnice jsou dobrý, ale oni jsou vlastně dobrý ty hlavní tahy jenom. A člověk si musí uvědomit, že vlastně v Čechách jsme zvyklí na to, že i tady, co stojíme, tak vlastně takhle kouknu přes tebe a vidím třeba tři silnice a vlastně všechny jsou relativně dobrý, maximálně nějaká záplata, ale tam vlastně mezi městama, kde je nějakých pár tisíc obyvatel, tak je maximálně jedna cesta. A to, že jí občas upadne krajnice nebo tak, se bere jako normál, jo? Takže tam to beru tak, že když jsem se koukal do mapy, tak třeba 30 km vzdálenost měla v podstatě jenom jednu možnou silnici a ta ještě občas byla jako porušená, takže to člověk musí trošku si dát pozor. A tam fungovaly mapy v autě? Jo, a to je vlastně taková velká nevýhoda, konkrétně u Tesly, že já mám třeba zaplacenou tu prémiovou konektivitu, ale tam prostě není pokrytí, tam Tesla to... Teda nevím jak, vlastně to neskoumal dál. No ano, oni nemají domluveno toho operátora, prostě tím, jak tam asi nezafunguje roaming té simky, tak to prostě nefunguje. Jediné, co to ukáže, že to ví, kde je ten supercharger, takže vlastně já vidím, jak jsem daleko od něj. Když teda bych jako úplně nevěděl, kam jet, tak aspoň to jako vidím. Kde nejdál jste byli v rámci Maroka a jak na vás působila ta země kulturně? Jo, nyní jsme byli vlastně ještě pod Agadirem, že Agadir je v podstatě na jihu asi takový největší město, původně vlastně berberský, co mi říkali místní. A tam je i poslední supercharger, takže vlastně asi jako zhruba nejjižnější tady z těchto míst, co se dokážeme dostat z Evropy. A nám se ještě líbilo takové jedno místo 150 km pod tím ještě jižnějc. Je to malé městečko Lexira u moře, je tam taková jako, jsou takové oranžové skály a taková jakoby umělá průrva, nebo ne umělá, pardon, přírodní průrva ve skále. Vypadá všechno hrozně jako zajímavě. Tak jsme dojeli až tam. A tam jsme teda trošku s tím jedním členem komunikovali, jestli tam byla nějaká možnost nabíjení. On nám říkal, že byl problém, tak ať voláme, že nám s nějakým místním prostě domluví nějakou zásuvku nebo něco. Nakonec jsme dojeli do toho kempu, co tam byl psaný podle mapy. Taky jako byli ochotní, že když tak nám nějaký nabíjení dají, ale zprvu teda popravdě váhali, když jsem jim furt popisoval, že chci jako dobít, a použil jsem anglický výraz vehicle, jako auto, jo, nepoužil jsem car, ano, jako vehicle obecně nic. A oni takový jako, že jo, jo, a pak kde ho mám, a pak proč ho nemám na pokoj. Říkal, furt nějak jako nerozumíme. A oni byli jediné, co zvyklí, že maximálně přijel turista s elektrokolem. Ale vlastně pak mi řekli v tom kempu, že jsme první, kdo tam dojel vlastně s elektroautem. Tak se jako divili, že chcem nabíjet auto. No ale popravdě tím, že jsme jeli už jenom po těch okresních silnicích, jako mimo dálnici, tak jsem vlastně, i když bylo teplo a měli jsme puštěno furt klimu a všechno, tak jsem vlastně ujel těch 150 km a Tesla s mě furt ukazovala, nevím, 67% baterky, jo, protože jsem měl asi 2/3, tak jsem jako věděl, že jdu dvakrát jako zpátky. Jo, takže my jsme nakonec v tom místě pobyli ještě 2 dny neplánovaně, že jsme chtěli jenom den a pak po těch 2 dnech jsme dojeli zpátky do Agadiru a furt jsme měli rezervu třeba 100-150 km ještě na další jako jízdu, jo, že to bylo v pohodě, tak to byl vlastně jako její nejjižnější bod naší cesty, byla ta Lexira. A mimochodem jako doporučuji takový příjemný zážitek, že žádné velké město kolem, člověk nevidí žádné stavby, žádné přístavy, žádné lodě, jenom oceán, oranžové skály a i když je to turistické místo, tak jsme vlastně byli většinou doby málem sami, no, na těch plážích. A jak je to kulturně, ta země? Ta kultura je pravda, jak jsem naznačil předtím, že mi připadají takový jako otevřenější vůči západu a našemu stylu života, takže my jsme
myslím, neměli fakt jakoby žádný problém ani jako náznak nějaký, že by nás někdo vnímal nějak negativně. Já jsem vždycky jako měl takový dobrý pocit, že si vždycky říkám, že chci ideálně každý den s někým místním, jako aspoň popovídat nebo prohodit pár vět, abych jako něco nasal z té země, což se mi docela dařilo a jako vesměs ty lidi se vlastně asi dvakrát jsem začal třeba vyptávat i víc na práci v Evropě, jak tady funguje, jestli tu práci tady sežene. Samozřejmě se divili, když jim pak řeknu, že v naší zemi je nedostatek pracovních sil, že jo, tak ty na to koukají s otevřenýma očima a to se ani neptali jako na peníze. Takže tam je to jako jiný, no, prostě v tomhle tom. Poprvé se mi i líbilo to, že člověk tam vlastně potkává jakoby ty lidi víc toho arabského původu a pak toho berberského. A jak říkám, neznamenali jsme problém jakoby nikde, ale pak jsem jako pochopil, že asi častěji jsme potkávali ty berbery. Že byli možná takový jako otevřenější, komunikativnější, prostě asi zvyklí na to, že chtějí poznávat i ty další. No. Ale to už je taková trošku domněnka, no, nedokážu dát ruku do ohně. A jak probíhala cesta zpět? A cesta zpět byla asi relativně v pohodě. Vlastně dokonce bylo až takový ironický, že když jsme se vraceli na ten sever, tak jsme si s ženou říkali, že vlastně je to fajn, že úplně jako se netlačíme do té Evropy zpátky. Takže když jsme se vraceli, dokonce nám málem ujela loď, ale my jsme měli jako ten volný lístek, že jo? To jsme jim říkali, jo, tak odjedeme ani ve čtvrtek, to myslím, že bylo, tak odjedeme nějak na večer tou lodí. A když jsme na ten sever, tak no nějak to nestíháme, tak ještě jednou přespíme, tak jsme ještě zaplatili jedno ubytování přes Booking. Jo, a pak i v ten pátek jsme chtěli jít někdy kolem poledne, nakonec jsme jeli až myslím poslední lodí v pět jako na večer. Jo, takže takový, jo, to Maroko se nás něčím získalo, že jsme ani nechvátali, protože tak řeknu. No a potom v rámci Evropy ta cesta domů už byla podobně v pohodě jak? Jo, to bylo v pohodě a vlastně tam bylo dokonce takový dobrodružství, že to byl ten důvod, proč jsme potřebovali aspoň někdy v ten pátek odjet, že on vlastně v neděli a v pondělí byl závod ve Francii v Perpignanu, takže my jsme vlastně chtěli stihnout jako GP závod právě ve Francii v tuhle tu dobu, tak jsme jenom věděli, že ať trošku jedeme v pohodě, že přes ten pátek večer, případně tu sobotu, tak ať dojedeme na jih Francie, těch zhruba 1000 kilometrů a něco, a tam si teda ještě zazávodíme, takže dokonce to nám to auto po cestě vlastně dojelo do Perpignanu. Tam jsem v centru města takhle pod platany naházel všechny ten náklad, co byl v autě. A šel jsem si zajezdit ještě s ostatníma. A děti a žena to teda vydrželi, přežili, bavili se taky, že koukali sami za ostatní auta a tak. Hotel jsme totiž si tam zabukovali, že byl jenom takhle 200 metrů od centra, jak jsme měli jako kousek. Tak jsme zajezdili ještě to Eco GP. A tam jsme dokonce zajeli s naším týmem 1P Tesla Dave druhé místo, takže to bylo fajn a jeli jsme dál domů. No. Takže já někdy jako říkám, že tohle auto, pro mě ho nazývám brutální univerzál v tom smyslu právě toho výkonu a té užitní hodnoty, co z něj dokážu jakoby vytřískat z těch všech úhlů pohledu. V tomhle mi opravdu velmi vyhovuje. Jak je to vlastně výkonné auto? Jo, vlastně pokud se nemýlím, tak Tesla neuvádí ten přesný výkon, jenom říká, že to přes 500 koní a samozřejmě podle těch parametrů je to vidět, že když jenom to znovu nastal za těch 32, 33, podle toho, jakou zrovna čtu tabulku, tak to auto prostě ty parametry má. No. Kolik ta cesta celkem trvala dní? Jo, úplně celý to byla vlastně 3týdenní cesta a jako, jak říkám, přeměstěvali jsme se relativně jako v pohodě, no. Že vždycky jsme se neplánovali nikdy, aby jsme třeba za den ujeli právě těch 1000 kilometrů, vždycky to bylo jakoby míň. Takže i díky tomu to bylo v pohodě, vždycky se zamluvil nějaký hotel přes Booking a i bylo fajn vlastně v tom květnu, že se docela dobře ještě byly rozumné ceny. Pak jsem zjistil, že nějaký přátelé chtěli jet do některých stejných lokací, co jsme jeli, vlastně třeba ty červen, srpen a ty ceny hotelů, jako někde to byly pro jako mnoha násobky těch cen teď. Co to stálo, ta cesta, když se budeme bavit o nabíjení? Poprvé jsem to nakonec pak jakoby nesečetl, dělal jsem si takovou tabulku jakoby spotřeb. Ale vlastně se dá úplně jednoduše pronásobit tím, že ty 2000 km po Maroku byly vlastně zadarmo, protože ty supercharge byly gratis. Nabíjeli jsme teda i jednou na jednom DCčku 180 kW mimo tu síť, který byl otevřen pro všechny. To bylo taky zdarma a akorát jsem jednou místním, který mi tam dali při jakoby běžnou zásuvku, tak jsem dával prostě nějaký drobný eura jako kompenzaci za ten proud, co jsem jim tam dočerpal a tím pádem jsme vlastně akorát platili to po Evropě těch řádově 6000 km a při té spotřebě si vlastně každý dopočítá, že to nebylo jako nic hroznýho, jo? Takže už to asi hodně zaokrouhlím, taky se bylo třeba 15 000, něco takovou částku. Za to nabíjení na těch superchargerech a celková vzdálenost? 8800 jsme najeli úplně celkem. Mm-hmm. To znamená, že necelých 9000 km, 15 000 korun. Řádově ano. Je tam teda s tím, jak říkám, to Maroko, že je jako úplně zadarmo,
A pak jsem se nedopočítal to už přesně, protože tam zase všichni víme, jak jsou to vlastně drobné odchylky mezi zeměma. Jo, že někde to stojí prostě, já nevím, 45 centů kilowata. Teď někde, když dorazím, že jo, po 8 hodině večer, tak už je třeba za 39 centů a takhle, ale řádově někde v těle penězích. Ono to začalo už klesat letos, že? Ty ceny na superčářek. A v létě to bylo ještě levnější, myslím, ne? Ano, teď už to ještě levnější, že ty jsme vlastně byli ještě i v Itálii. A i když na Itálii teď je teda dražší z těch západních zemí, ale furt je to vlastně do půl eura za kilowatu a myslím, že ve Francii je to už právě kolem těch 40 centů. No. A tak Zdeňku, co by si vzkázal lidem, kteří buď zvažují elektromobil a bojí se, že s ním chtějí jezdit na další cesty, anebo už elektromobil mají a zase se bojí? Nasedněte a vyjeďte. Tam asi není úplně jakoby problém. Nebo ten problém je vždycky jenom v hlavě. No. Jen si říct, že ano, pojedu a jedu. No. Já jsem si trošku dělal srandu před přáteli, že vlastně se všude internetu řeší ten dojezd do Chorvatska a proč nejdou do Afriky. Co jsi ještě odnesl z toho cestování jako takového? No vlastně jsem si uvědomil, že to není samozřejmě jakoby přímo o Tesle, ale o tom, že třeba díky té Tesle, když člověk zkontaktuje lidi v nějaký zemi, nějaký místní Tesla klub, tak většinou ty lidi jsou hodně jakoby nápomocní. A je hrozně fajn prostě zkusit se zkontaktovat, pobavit se, zjistit nějaký místní informace. A vlastně se mi strašně líbilo, že člověk z toho cítí takový to, že každý v životě si jde za nějakým snem. A napadá mě třeba jedna taková konkrétní situace, že my jsme se s tím jedním místním členem Alim Lakrabim potkali vlastně v Rabatu jeden večer, i s náma poseděl, popovídali jsme o všem možným. A druhý den jsme si říkali, že se možná potkáme, ale že si jako když tak napíšem. A tak jsme v tom Rabatu pak jeli nabíjet po obědě a už jsme se vzájemně jako neozvali. A byl jsem v kontaktu ještě s jedním Švýcarem, Aminem, to taky zdravím již tak. A určitě bude koukat na český YouTube video. A ten vlastně tam zrovna jel, tak jsme se domluvili, že tam třeba potkáme jako my dva spolu. No a když jsme jeli na ten supercharger v Rabatu, tak tam najednou vidím Aliho a ještě vlastně čtvrtý auto a byl to vlastně čtyřmístný jakoby supercharger, tak jsme se akorát všichni zabrali ty pozice. A ten se jako trošku začali se bavit, co a jak. No a ten vlastně švýcarský kamarád říká, že jede tam jenom proto, že někde viděl takový ty krásné fotky Mléčné dráhy v poušti. A že si chce s tou Teslou, taky performanskou, jde do pouště, tam si takhle udělat tu fotku a jak je tam v noci ta Mléčná dráha. A že ještě v tom květnu je ta ideální konstelace na všechno, že dobrá viditelnost a takhle. A že veze nějaký super fotovybavení, jako nějaký perfektní na to. Takže udělá ještě lepší fotky, než viděl na internetu. Tak pak mi teda jednu takovou ukázkovou poslal, ale myslím, že ještě furt nezveřejnil, ty, co tam udělal, ty jako v plný kvalitě. A opravdu se mu to podařilo, ale tam, když jsme se potkali ještě předtím, tak jenom o tom mluvil, že nějaký jeho sen a že on se opravdu sebral ve Švýcarsku, nandal to fotovybavení a jel tam jenom kvůli tomu udělat tuhle tu fotku a pak tam opravdu přespali v poušti s nějakýma berberama, jo, jsem tam viděl, jak tam prostě jako ve spacáku se vyfotil tam v noci, všude jenom písek, chýše a takhle, takže paráda. A když jsme se tam o tom bavili, já jsem si ukazoval, že s tím třeba rád i driftuju a takže s ním jako i blbnu s tím autem a tak, tak ten čtvrtý člověk, co tam byl takový starší pán, takový, že se jako chová distingovaně, ale pozorně nás naslouchal. Takže on jenom tak jako, když nás slyšeli, jsme to všechno popovídali, ukázali, tak on jenom tak poznamenal něco v angličtině jako, jo, všichni musíme mít ty sny. Tak říkal, jo, ano, je to pravda. No a pak večer mi vlastně psal ten Amin a jenom mi říkal, jestli kdo to byl. Já říkám, to nevím. A on říkal vlastně, že to byl honorární konzul Chorvatska vlastně v Maroku. Ten Ali mu tam vlastně pomáhal nějak dovíst tu Teslu, s kterou tam byl. Takhle u toho potkal nás, takže ten zase plnil jiný sen, aby vlastně i v tom Maroku se pohyboval vlastně bezemisně a tak. Bylo vidět, že taky byl strašně rád, že to auto za nám měl. Takže to bylo jako fajn potkávat, jak všichni mají ty svý sny v hlavě a že i ten honorární konzul nás také zhodnotil, že je to v pořádku. Hezky, moc krát děkuju, Zdeňku. A kam pojedete příště? Vlastně máme velký plány, taky moc krát děkuju za rozhovor a ten prostor to ukázat. A jakoby rádi se s tím po Evropě, takže jsme i teď zrovna byli zase v Itálii, ve Francii a tak, takže určitě budeme příští rok cestovat. A připravujeme jeden takový velký nápad, velkou myšlenku na ještě větší cestu, ale to bych chtěl ještě pak postupně dozveřejnit a uvidíme připravu toho proto ty možnosti, aby to vůbec bylo realizovatelný. A já myslím, že tuším, ale necháme si to. To bude možná ještě zajímavější video. Doufám. Díky moc. Taky moc děkuju. A vám, milí diváci, děkuju pěkně za dosledování dalšího videa. Jsem Jan Staněk a rád bych inspiroval milion lidí k přechodu na elektromobil a čistou energii. Budeme rádi za vaše otázky, názory a komentáře dole pod videem a Zdeněk v těch prvních dnech po uveřejnění videa bude na ty relevantní rád odpovídat nebo reagovat.
Určitě rád. A já budu rád, když se přidáte mezi odběratele tohoto kanálu, respektive když mě podpoříte jako nezávislého autora a stanete se patrony, respektive podporovateli. Mějte krásný energický den.